Kapitola 0 až 15b, strana 11. Jdeme do prvního cvičení. Prohlížej a nakresli podle osy. Jdu prohlížet a kreslit podle osy. Změním si pastelku na červenou. No a jdeme se podívat na to první. Aby to bylo. Podle osy musí to být na obě dvě strany stejně daleko. Takže tady máme jeden sloupeček, takže tady vynechám tak jeden sloupeček a narysuji si tady podle ruky. Hezky se mi to povedlo. Stranu, tohle to vypadá jako čtverec. Ono to má všechny strany stejně dlouhé. Takže tady to mělo dvě políčka, takže teďka pojedu takhle dvě políčka doprava i dole pojedu dvě políčka. Doprava a spojím. A mám ten čtverec podle osy na obě strany stejně vzdálen. Podívám se sem, takže začnu od zhora, aby to bylo podle osy. Takže tady musí být jedno políčko, pojedu dolů a tady to zavřu. Z toho písmene C mi tady vzniknul čtverec. No, uvidíme, co všechno vám tady vznikne. Hlavně, aby to všechno bylo přesně podle osy, jak to má být. A podíváme se do dalšího cvičení. Tak, v dalším cvičení to vypadá podobně, ale prohlížej a vymaluj podle osy. Takže nejenom obtáhnout, ale tady budeme vymalovávat. Takže dvě políčka těsně na ose z jedné strany, takže těsně na ose z druhé strany. Jejda. Mám tady čtverec. Podívám se dál. Dvě políčka a tady dvě políčka. Tady jsem měl čtverec a vyšel mě z toho obdelník. Taky zajímavé. Dodělejte sami, uvidíte, co vám vyjde. Podíváme se na třetí cvičení. Přečteme si ho. Vymaluj i1, I2, I3, O4 a vymaluj podle osy. Takže nejdříve si musím ta políčka najít, kde je I1. I1 je v řádku I, to je tenhle, a ve sloupečku 1. Takže tady, kde se mě to kříží, tady si to vymaluju. Tak, už se mi to povedlo. Jedeme dál. I2, takže zase v řádku I a ve sloupečku 2. Takže to je tady, pokračujeme dál. I3, řádek I, sloupeček 3, tady. O4, takže to už musím do jiného řádku, to je tady. Řádek O a sloupeček 4, takže to je tady. Tady si to vymaluju. Tak, teď ty čáry, co jsem si tam nakreslil navíc, tak ty si vygumuju, protože by se mě tam pletly. A nyní tohle to vymalujeme podle osy. Tak, začneme, čím začneme? Začneme třeba tímhle tím. Je to dvě políčka od osy, takže 1 2 tady. Co, co pak je to za políčko? Tak, nějak mi to nechce tak. Teďka už je to dobrý. Tak, co to je za políčko? To políčko by se jmenovalo O9. Kam přenesu tahle ta tři políčka? Jsou tři políčka od osy 1 2 3. 1 2 3. Nová políčka je I10, I11, I12. Ve cvičení 4 je něco podobného. A já si myslím, že políčka, políčka E4, I5, O6 a najdete sami a vymalujete to podle osy také úplně sami. Takže jsme si představili celou stranu 11.